Matej, tak jdem na to. A v klidu, jo, kdyby někde byla ta voda. Jo. Jdeme na to, Tome, jo? Ano. A v klidu zase pěkně, jo? Pohlídej si ty brzdy. A 60. Levá 5 přes ostrůvek, jo? 60 na horizont. Takže pravá jedna a levá pět za ostrůvek. Levá pět, 60 na horizont. A přebrzda levá 9 přes hranu středem. Levá 9 přes hranu středem. 65 a středem. Váže levá 2. Tady je levá 2 a pravá 5 rychlá. Na horizont. Pravá 3 delší středem. Tady bude levá 6 beton, bacha na něj, levá 6 beton. Váže pravá 3. Váže levá 4 rychlá, jo? Maty v klidu. Váže pravá 6 lízej. Už je to poslední. Jo. Tak 150. Já to vyseru, jo? Jo, vyser, dodávej to. Pravá 6 rychlá, 50. 50, levá 6 beton, jo? Tady je levá 6 beton. 60. Pravá 5, tak vlevo, jo? V klidu do ní. Pravá 5. A 50, pravá 6 beton. 30, levá 4 na horizont. A 20, pravá 4 na horizont. Pravá 4, levá 3, 4. Levá 2, levá 2, váže pravá 6, tady bude levá 5, přes horizont, a 100, levá 3 delší, tady levá 3 delší, váže pravá 4, přes horizont, beton, bacha na to, jo, volný, 200, a tady bude levá 3, bacha na to, je to oslizlí, jo, levá 3 a 80, bude pravá 2 do 5, beton, pravá 2 do 5, beton. Jdu do ní, váže levá 5, beton vlásenkou. Tady bude 250, bude. 250, tady bude pravá trojka, jo? 150 bude brzda, retarder zleva. Jdu si ho do brzdy, jo? Levá trojka, teda tady bude retarder zleva, sorry. 60, pěkně. Pravá 4 dlouhá kope, pravá kope, jo, a 150, a tady bude levá 6, bacha na ní, jestli na beton a kope, tam bude, levá 6, takže pravá 6 beton, 150, tady bude levá 5 rychlá, levá 1 a pravá 3 beton. Levá 1 a pravá 2. Retarder zleva. Retarder zleva. Pěkně a 100. Pravá 1. Pravá 5 na horizontu a
pěkný, ty vole. Ne, nebylo to pěkný. Ale klouzalo to jak svině, to se nedá rychlejc. Já měl z toho blbej pocit. To no. Jsem si myslel, že tahle rychle mi půjde a ona je skurvená.